K Vánocům patří dekorace. Nevždy to musí být vánoční stromek nebo adventní věnec. Radost z vánoční výzdoby je o to větší, když si ji vyrobíte sami. Pokud si na něco podobného netroufáte, existuje řada hobby obchodů a zahradnických center, kde vám poradí. V okolí Kralup je takových center několik, proto jsme se do jednoho z nich vypravili. Dneska si připravíme svíce na svátoční vánoční stůl. Ten můžete použít přímo k oživení stolu prostřeného ke štědrovečerní večeři nebo později jako dekoraci v době, kdy vás navštíví přátelé a známí. Začneme aranžovací hmotou, kterou budeme používat, a dneska budeme používat aranžovací hmotu pro živé rostliny, protože použijeme větvičky. Takže větvičky si musíme předem předstříhat. Používáme pouze konce, nemusí být moc dlouhý, ale pouze ty pěkné části. V první řadě si musíme teda připravit aranžovací hmotu, naměřit nebo od voka, jaký kus budeme potřebovat. Aranžovací hmota ale není jediná věc, kterou budete k výrobě svícnu potřebovat. Na vánoční svíce si připravíme tácek, vybereme svíčku podle barvy, kterou chceme aranžovat. Nejdřív se vybírá svíčka, poté se volí dekorace a přízdoby. Musíme si připravit zápich do aranžovací hmoty, aby jsme mohli dále chvojí, mašle, přízdoby různé v různých barvách, kterých budeme dekorovat. Potřebujeme nůžky, vázací drát a tavnou pistoli, to je de facto nejdůležitější. Před použitím je třeba nechat ji řádně zahřát. Aranžovací hmotu si připevníme na tácek, který jsme si předem připravili. A začneme postupně ze spodu vypichovat do aranžovací hmoty živý materiál. Ten vydrží třeba až do konce Vánoc, pokud se o něj budete starat a občas k němu přilijete trochu vody. Podle potřeby si větvičky zastřihujeme, aby jsme měli požadovanou velikost. Pokusíme se zaplnit celou aranžovací hmotu. Pokud nám někde nějaký kousek z aranžovací hmoty zbyde a bude vidět, můžeme ho zakrýt posléze přízdobou. Takto připravený základ osadíme zápichem na svíčku. Opět připevňujeme tavnou pistolí pro jistotu a osazujeme svíčkou, která vlastně tvoří základ celého svícnu. Dále pokračujeme výběrem přízdob. Nabídka dekorací a přízdob, které jsou dnes na trhu, je obrovská. Sváteční svícen si tak můžete vyrobit v mnoha barevných variantách. Můžeme si předem takhle předpřipravit něco, aby jsme měli představu, jak naše aranžmá bude vypadat. A vybíráme stuhu, která bude pro svícen nejvhodnější. Budeme potřebovat asi tak půl metru stuhy. Pokud svícen dáváme na stůl, chceme, aby na něj koukali lidi ze všech stran, tak volíme oboustrannou variantu. Když můžeme mašle dát dvě, z každé strany jednu, aby byl svícen souměrný. Následně svícen osazujeme vybranými přízdobami. Postupně zaplňujeme místa, která jsme nezaplnili živým materiálem. Inspiraci pro podobu svícnu můžete čerpat kdekoliv. Venku, v přírodě, na internetu. Záleží také na vaší fantazii a momentální náladě. Dominantní na svícnu by měla být svíčka. Přízdoby jeho konečnou podobu jen doplňují. Takže já myslím, že je hotovo pro dnešek. Vánoční svícny se nemusí vyrábět jen ze zeleného chvojí, dá se použít i suchý materiál. Stejně je tomu i v případě adventních věnců. Kromě tradičních kruhových se můžete setkat i s jinými variantami. V případě, že se do výroby podobného svícnu pustíte a nebudete si vědět rady, nebojte se obrátit na odborníky, aranžéry.